Tak, slyšíme se, Kraune? Ano, ano, slyšíme, kolego. Dobrá. Já pojedu na moje bez máku, bez siren. Představte si, že jsem ujíždějící vozidlo. Chci po vás, abyste se pokusoval na jízdu. Předvedl velmi dobré řízení. Budu na vás zkoušet nějaký tam uličky, nesmysly. A zároveň... Teď má lagy jako prase? Co nejlepší hlášení, jo? Nezapomeňte hlášení používat světové strany, hlavně záchytné body, případně i postal, směr jízdy, kam jedeme, jo, a tak dále. Fakt se od toho iSpeedu očekává, že umí jako fakt prestižně hlásit, jo. Takže to zahlášte normálně jako, že 80 a můžeme jednat. Dobře. KT55, máme tury 780. Aktuálně pokračujeme severovýchodně a jedeme do směr Grapeseed. Řídí 1066, vypadá to, že je opilej. Jdeme stále severovýchodně, pokračujeme stále směr Grapeseed. Budeme vyjíždět nejspíš u Redwoodu, 1032 pozitiv. Průměrná rychlost okolo 150 milí v hodině, zatáčíme do Grapeseedu. Jedná se o zelenobílou korvetu, je to kradené policejní vozidlo. Projíždíme Grapeseedem, jedeme severozápadně, za chvilku budeme projíždět kolem obchodu s oblečením Grapeseedu. Tak negativ, stáčíme se momentálně na sever, projíždíme Grapeseedem. Řídit stále 1066, jedeme po Jout ulici. Aktuálně zatáčíme zase na jeho západ, motáme se tady stále v Grapeseedu. Pokračujeme Grapeseedem, jedeme kolem obchodu s oblečením, 1032 stále pozitivní. Řídit 1060, aktuálně 10. Mám to, tak jsem vyjel se ztratit. Tak aktuálně dělalo vozidlo U-turn. Jedeme zase kolem oblečení, projíždíme okolo benzinové stanice v Grapeseedu, pokračujeme severovýchodně. Budeme nejspíš najíždět na dálnici. Budeme najíždět na dálnici směrem Paleto, tak negativ. Stále pokračujeme po Grapeseedu, jedeme kolem polí u farmy. Stáčíme se momentálně severovýchod. Pokračujeme stále směr farma. Projíždíme okolo farmy. Budeme vyjíždět na dálnici, pozitivní. Vyjíždíme na dálnici, zatáčíme směrem Paleto. Jedeme směr Paleto. Jedeme po Senora Freeway. Jedná se o zeleno-bílou policejní korvetu. Nemůžete to, kolegové, minout, bliká. Budeme projíždět momentálně SIčkem před Paletem. Projíždíme tím SIčkem před Paletem. Pokračujeme stále rovně do Paleta. Aktuálně projíždíme okolo benzinky. Pokračujeme stále západně směrem do Paleta. Řídit 1066, jedeme pro Great Ocean Highway. Budeme přijíždět do Paleta. Pokračujeme stále rovně západně. Tak stáčíme přímo do Paleta, projíždíme tady uličky, jedeme severozápadně. Momentálně se stáčíme na jeho západ. Aktuálně vozidlo zastavuje. Jenom moment, prosím vás, já jsem si vypl duty, abyste mě neviděla, mě to vypadá vysílačku. Aha, okej. Tak jsem rád, že tady hlásím, jakové. Pokračujeme na jeho západ, točíme se tady kolem banky v Paletu, jedeme kolem obchodu s oblečením. Projíždíme obchodu s oblečením. Zatáčíme na východ, na jihovýchod, znovu zatáčíme na jihozápad, pokračujeme Paletem po horní cestě, zajíždíme do firmy s kamiony, zatáčíme za budovu, projíždíme za budovou, aktuálně se budeme nejspíš napojovat zpátky na hlavní cestu, pozitivní, vyjíždíme na hlavní cestu, momentálně budeme směřovat směr vojenská základna, projíždíme Paletem, jedeme po Great Ocean Highway, pokračujeme stále po GOH, momentálně budeme mít šerifskou stanici. Stačíme se tady do areálu. Aktuálně 10:00. Tak negativní, mám se vyzval. Vozidlo aktuálně projíždí Paletem, jedeme zpátky směr Grapeseed. Pokračujeme stále směr Grapeseed. Projíždíme okolo benzinové stanice v Paletu. Průměrná rychlost okolo 230 milí v hodině. Řídit 1066, pokračujeme východně po GOH. Za chvilku budeme vyjíždět do tunelu před Paletem. Poprosím nějakou jednotku, aby udělala roadblock. Aktuálně budeme vyjíždět do tunelu. Projíždíme tunelem, průměrná rychlost okolo 200 milí v hodině. Řídit stále 1066, budeme projíždět okolo Grapeseedu. Pokračujeme ve svém směru, směr město. Právě míjíme po pravé straně Grapeseed. Řidič aktuálně zatočil přímo do Grapeseedu. Aktuálně zatáčí okolo farmy. Stáčíme se tady mezi polema. Projedeme jihozápadně.
pokračujeme stále jihozápadně, točíme se tady okolo polí, mám téměř 10:00. Aktuálně zatáčíme směr obchod s oblečením. Za pár vteřin budeme mít obchod s oblečením Grapeseedu. Projíždíme okolo obchodu s oblečením. Míjíme benzinovou stanici, pokračujeme stále severovýchodně. 10:66. Jedeme jihovýchodně, jedeme stále okolo polí. Motáme se podu Grapeseedu. Poprosím jednotky, aby reagovali. 10:32. Jedná se o zeleno-bílou korvetu. Policejní, kradenou. Aktuálně budeme nejspíš stáčet k šerifské stanice Sandy. Pokračujeme stále do Sandy. Stáčíme se momentálně na jeho západ. Jedeme po East Joshua Road. Pokračujeme po East Joshua Road. Budeme mít za chvilku stanici v Sandy. Pozitivní vozidlo tady zatáčí přímo ke stanici. Jsme na Marina Drive. No, za mě hodně super výkon. Moc hezký. Děkuju, děkuju. Líbí se mi, že hlásíte jako fakt nepřetržitě, což je jeden z hlavních jako pozitivních bodů, že se fakt jako nezastavíte a že i několikrát se zopakoval, co ujíždí, třeba pro nově připojené hlídky, to je hodně fajn. To se stává totiž hodně často, tak to radši dělám furt. Jo, za mě fakt perfektní, akorát teda já vás jako naberu, nicméně pak ještě teda součástí High Speed vlastně unitu, jako když nastoupíte jako nový člen, což vlastně i pan Freidmond s panem Krauvem absolvovali, je tam jakoby potřeba ty zkušenosti nejdříve nabrat jakoby ve zkušební době, což znamená, že je tam vlastně na týden jakoby dobrovolná patrola na kole. A jestli by vám to nějakým způsobem teda nevadilo? Jo, jasně, budeme patrovat na kole, to víte, že jo, kolego? Ne, jakoby pak po týdnu vlastně, jak se osvědčíte, že vám jako to hlášení jde i na jako prostředcích jako nízké rychlosti, tak vám je pak umožněna ta korveta. Cože? Je to na týden samozřejmě. Na týden budu jezdit na kole a když jako zjistíte, že hlásím dobře jako v nízkých rychlostí, vy mě trolíte. Je to tak. Samozřejmě, já vám hodím přístup na High Speed. Takže samozřejmě byla to jenom recese, můžete samozřejmě do korvety hledka. Okolo s tím nemá nic společného, jenom jsem si to nemohl odpustit. Zahlašte to. A tam přijde responding dispatch call a 10:50. Ne, jako teďka si budou myslet, že jsem to vyjebal, jakoby ještě dřív než jste to zahlásil. Jo. Vyky to. To valí. A drží to? To drží jak přibitý. Tak, hezký den. Mějte se na shledanou. Čup kebab. Hodný kebab. Kolego. Adam 3 responding od 1000. Jak jste to značením? Ale valíme. My tam se za sekundu. Je to tak, podle mě. Podle mě bychom se měli hlásit jako Air Unit. Přesně. Je to tak. No to doufám, že se z nás nestane Air Unit. Tak kolik to vytáhne? Všemí. 244. 250. No jo, to odsejpá jinak, jakové. To odsejpá jinak než 190. Je to tak. Vypněte to. Hele. Vystup! To je místní kolego. To je místní, no hejzlu. Dobrý, tak... nevadí. Dobrý šmik. Je to tak, víte kolego, jaký šmiky dneska. Tak se tady na ten čas. Vím. Kolego? Vím o něm. Brzí jak blázd. Je to tak. Co se přesunulo to vnitřnutí do skladu? 7900, to je to skoro 1000. Dáme mu 10. A to je od celníka, to jede. Já vám ukážu, kde. To je úplně tam nejlepší takovej spot. Ne, trailer. Adam 9, máme tady 1080, aktuálně odjíždíme od koru 1000, jak byl ten sklad, jedeme severně, Popular Street, máme tady 1080 s motorkou. Které je jedna sportovní motorku? Skladu, kolego, otečka. Sportovní. Mac Mace Bang Garen, jak starému Union 1 responding.
Tady budou projíždět kolem nás, nebudou dobrý. 66 vozidlo rový U-turn, navracia sa späť na Autopia Parkway, vozidlo odbáča a snaží sa dostať ku kanálom. Je to opět, jasne. To sme doťúkali. Ideme na rýchlosť vozidla 100 mili v hodine. Tam nemôžem. Ideme na rýchlosť vozidla 100 mili v hodine. Mentálne sa priblížime k Uhu Café, pozitívne, obmíjame Uhu Café. Pokračujeme severne okolo staveniska. Odpočuje smerom na západ, smer Vespucci, negatívne, vozidlo ide do protismeru a odbáča smerom na juh. Negatívne, vozidlo opäť odbáča smerom Uhu Café. Dobre, máme tady 1080, od 1048 odjíždí vozidlo, dvojmístné, černé. Aktuálne jedeme na západ, sme vedle Maze Bank Areny. Adam 3, máme tady 1080. Jdeme po Henderson Boulevard, východně. Momentálně jsme podjeli La Puerta Freeway. Co to je do prdela? 9.80 pokračuje po Davis Station, teda Davis Avenue, aktuálně pokračujeme na severovýchod. To je vaše kolego. Cože? Ten vám neujede. Ten vám neujede. No pokud to... Ale on má pumpu Davis tam. Kus, on tam má pumpu. Jo. Pokračujeme dále na jihovýchod, Henderson Boulevard. Zahlašte, že urval pumpu. Adam 3, pokračujeme v další 1080, jedeme po Innocent Boulevard, jeho východně, nejvyšší postal 824. Momentálně pokračujeme východně, Innocent Boulevard. Hlavně tam zmiňte tu pumpu. Tady preberáme si hlásení, momentálně vozidlo odpočilo ne, směrem na sever, směr IMS, vozidlo jde proti směre. Popular Street. Vozidlo jde směr Underground. Aktuálně míjte druhou 1080. Takže my jeden... Aha, my jsme předali tu předchozí, a to se nesmí nazvat. Momentálně obmíjáme Underground a Tuners Customs. Vozidlo to... 1050, vozidlo pokračuje. Vozidlo pokračuje. Další 1050, vozidlo znova pokračuje. Adam 9 na 1080 pokračuje krásně do kanálu. Adam 3, příště neramujte tu Uginu. Ugina... Adam 3. Ugina jde do uličky, napájá se na kanály. Postal 764. Garáže v Mirror Parku, jedeme východně. Chci přebrat hlášení. Union 2, komplet na 10.0 na tu černou Buginu 1090. Jedeme směr Sandras Avenue, prvá. Západně. Směrně negativní. Jsme u Pesady. Chceme retakeovat? Se retakneme, abychom si přebrali hlášení. Adam 3, uděláme retake korvetu z levé strany. Tak, berte to. Adam 3, pokračujeme dále, Popular Street, východně. Je to tak, je to tak. Nejbližší postal se 768. Negativní zatáčíme na sever. Tak to dostaje docela taková jako dole. Měrá rychlost tak 100 mil. Frontálně projíždíme okolo Pizza Dis. Nejbližší postal 767. Tady se napojíme na popu. Západně, jižně. Co to za rodilo? To zpomaluje. Vozidlo se aktuálně snažilo najít do kanálu. Pročujeme dále Popular Street jižně, projíždíme okolo Tuners. Točíme se východně ve Spuči Boulevard. Tak manévra, no. Adam 1. Točíme se severně. Kruty Street. Znova jedeme směrem Pizza Dis. Adam 3 na tu šerif jednotku, to a osoba bude chtít zajet do kanálu. Nadejte jí a zablokujte tu. Mě je na rozvod. A, vystupuji. Adam 3, točím se. Adam 3, dále pokračujeme v kanálech. Na, pod Sandras. Tady, tady i ta... Ostlo vystupuje. Ostlo vystupuje. Zastav, zvedni ruce. Shotfire po kolech, shotfire po kolech, stopfire. Stoj. Osoba vytahuje zbraň. Hotfire, hotfire. Kolego, kolego, jste dobrý? Ty dělal prdel. Jste dobrý? Byl taser. Cože? Že mi dal taser. Já jsem právě myslel, že vás postřelil. Ne. Tam ty 4-3, jakýho růstu přijel detektiva. Našli jsme vás, moc schovaný nejste teda. No, nevšimli byste si nás, ale kdybyste jeli.
No, ale já jsem si vás všiml. No, protože nás vidí na GPS, co já? No to je lež. Ne, není to lež. To je strašná lež. Je kolego, to... vy jste respondoval ve městě. Nevím, tak asi nemáme nějaký ve městě? Autobus, kde jde proti nějakou hlídku. Když jsem... Na to 10-14, nebo co tam bylo, ne? No, když jsem odjížděl a stál jsem 11 nebo 15 minut, jsem stál na dálnici a nic, nikdo neprojel, tak jsem pak jel na kol, který byl na 10-14, no. Hnedka ve Vinewoodu kousek od nás byla, kde jsme stáli. Stejně stavbe tak nechytili. Ne. Takže jsme to pak stáčeli zpátky a najednou byla 1083, takže jsme jeli na tu 1083, taky nic, tak jsme jeli zase. Koukejte, já už mám dva řidičáky. Dva? Jo, no. Teraz za 10 minut jde. A tady stojíme. Můžu si vzít nějaký další. Už čekáme 20 minut a nic. Chove, vůbec no tak stojíte na špatném místě, že jo? Jak jako? Tam u kasína. Tam kasina nikdo nejezdí. Nazdar Marvex! Tady jo, tak je tady stejte tak, taky blbě, protože všichni pojedou před váma a ty si ani nevšimnete, to vám nechytí radar. Co ty, jak se máš trice? Jako z toho dealershipu. Jak se máš kámoš? To není dálnice. To je jedno, to taky můžeme, ne? Pohoda, je to potřeba, aby byla pohoda, kámo. Vy nejste řidič, ne? Tak no. Asi. No tak aspoň, že tak. Jak jako? On je největší šmikař, kolego. Nejlíp hlásí no. Šmiky, je to tak. Jakože neumí řídit? Ne, to umí asi. Umí asi, jo, umí. On je bral na patroli aspoň před ním. Moc jsme nebyli na MSK, takže to vyhodnocuju, že umí řídit. Je to tak maximálně, když jsme narazili s vrtulníkem. Já vám napíšu SMSku, až vezmeme další řidičák. Dobře, tak schválně. Tak to bude dřív než vy. 4 responding. Je to tak. Práci. No, tady bych postavil auto. Tady jo. No tamhle tam, možná tady teoreticky takhle. Tady, aby to bylo, momentálně míňáme poslal 437, pokračujeme Great Ocean Highway. A tam budeme pokládat spajky na pravou stranu vozovky pro vás. Dám to dám. 10-4. Popojte, popojte, ještě sem, popojte víc dopředu. No a pozdě už. Pojďte. Vidlo srazilo office 3. Srazilo dva office 3. No do piče. Lopan, slyšíme se?